nevíme, kde se ubytujeme. Přestal nám fungovat vařič. Máme Kingu vytaženou, holky berou pití a pivo, to je hlavní. A můžeme jet. Ukaž tělo a teď obličej. To vypadá před. Počkej, pojď. Co? Máme tady krásné ráno, hygienu jsme strávili v koupelně na benzínce. Nás nenatáčí, jo? Tak nám chlap přinese kávičky. Teďka jsme dojeli autobusem k tomuhle úžasnému Já jsem jezeru. úplně dojatá, myslím, jsem plakat. Je to nádhera a neříkejte, že tohle to, co vám teďka ukážu, není váš celoživotní sen. Máme dokoupáno, voda byla nádherná, teďka míříme na záchod a potom na nějaké vodopády. Tady máme kostel, krásná příroda, jezero, je to fakt nádhera. To je fakt váj, my prostě máme jenom přestávky a nemůže. Lidi, vidíte ten tyrkys, chápete to? Blankit prostě. Jsme se schovali baťohy, protože jsme nechtěli letět nahoru a zpátky s těma těžkýma baťohama a my teďka letíme neskutečným tempem nahoru. Jsme se malinko schladili v takových malých vodopádech a blížíme se k těm velkým. Chodíme tady po nebezpečné trase. Za pár minut konečně dojdeme k tomu obrovskému vodopádu, ke kterému jsme šplhali celou tu dobu. Vodopády máme za sebou, byly husté, bohužel jsme je neviděli ze zdola. My jsme se šli tou těžší trasou, pak nás ještě čeká bohatý program dnešního dne, takže jdeme dál. Pivo v hlavě, twister v hubě, polívky ready přesně. Dobrou chuť a nápodobně. Proč jsi se no? To je celé tady stát nebo co mávat krýglem. Paní. Teďka nás stopla nějaká milá paní. Vzala nás úplně do vesnice, kam by sama cestu neměla, takže se obětovala. Bohužel nám ale nenavazuje spoj. Čekáme tady v takovém krásném parku. Jsme právě dojedli čínské polívky. Nemáme co dělat, prostě čekáme na vlak. A musíme se dostat na to místo, kam chceme, no, abychom to mohli přespat. Teďka jdeme kilometr a užít si ještě pořádnou vodu. Má to zpoždění asi 140 minut. A tak zatím. Prosím pěkně lidi, teďka jdeme kilometr ve tmě v noci na most na Soči. Náš vláček nás vyhodil v random vesnici. Nevíme, kde se ubytujeme, protože tam nic nebylo takového, kde by to šlo. Jo, Spaß muss sein. Jenom prava. Už jsme ve vesnici, jdeme nahoru, do lesa, snad tam něco najdeme. Dneska není co dodat. Jsme spokojení. Takhle dopadlo naše ubytování. A nás někdo vyhodí ze sadu. Bracho. Dobré ráno lidi, my se dopadli takhle. Teď jsme se probudili na takové pláně, tu cizí pozemek. A bylo to včera hektické, ale zvládli jsme to. Spálili jsme si fazole, ale je hezký a dneska bude totálně bomba den. Další zastávka schovávání našich baťohů, jelikož jdeme na... Pramen Tolminka od Soči. Opět jsme se rozhodli stopovat, vzali nás tito milí Nizozemci až do vesnice jménem Kanál. Já teďka se nacházíme v hrozně nádherné vesnici, mám tady spát a těším se, až tam holky uvaří jídlo. Já už nevařím, já jsem to připálil včera. Vaření je nuda. Jdeme se koupat a pak se budeme ubytovávat, takže jdem na to. A z toho mostu skákali lidi dolů a my se ale odvážíme jenom na tyhle skokánky.
Dneska nás na večeři čekají těstoviny s omáčkou, cizrnou, tady už vaříme naši vodu, tam chladíme olivy. Právě jsme si totálně udělali hamaky a naše ubytování vypadá to fakt luxusně. Budeme vstávat s výhledem na vesnici. Tady jsme si lupli nějaké to pivínko a už to jelo. Dobře. Teďka jsme si koupili na nohy hezký večer, se nám stojí na lavičku. Náš marmeládový preslík neviděl marmeládový preslík ani z vlaku, je to marmeládový péro. Takže teďka jsem zjistil, že hamaka je nejlepší spací prostředek na světě. V momentě se spí nejlépe na světě, I swear. Tady už jsme totálně ready na spánek. Já stojí houpu jak na houpačce ve školce. A je mi horko, už hrozné horko, ale to hrozně pohodlné. Dobrou noc. Teďka máme za sebou úplně hroznou cestu vlakem, bylo tam hrozně moc lidí. Teďka si budeme vařit čínské polívky na našem místě, kam jsme se znova vrátili. Protože teďka pojedeme lanovkou na Fogl. To vypadá extrémně slibně, že bychom se mohli dostat na tady místní koupaliště zadarmo. Takže jsme in a jdeme se koupat. My jsme si sjeli tobogánek, byla to parádička. Už se teda vracíme zpátky. Tímto se loučíme z tohohle bazénku, kde jsme byli zadarmo. A jestli to bude zamkle, tak trošku prohrajem. Co nevím, kudy vyleze. Ne, to musí jít za každou cenu. Protože tam ještě seděli před těma vrátkama plavčíci, tak jsme vyšli ven. Ale jim to bylo jedno, takže mise splněna totálně vítězně a úspěšně. Papá bazéne a my jdeme zpátky převlézt se a cestovat dál. Už jsme tady v kabince, za 700 jedem nahoru. Je to fakt přepal. Tam jsme byli na vodopádech. Teď jsem sežral tu nejnáročnější pizzu na světě. To bylo tak pálivá, hrozně pálivá. Sežral jsem všechny feferonky, co šly. Jsem se spotil víc než za všechny tury tady dohromady, ale byla fakt dobrá. Dívejte se na to, jak je tady zamlžené, úplně, tady je tak ledová voda, pomoc! Takhle teď vypadá náš úžasný kempík, tam vzadu holky už něco kochtí, byla to úžasná noc. Tak už máme ráno za sebou, teďka jdeme autobusem směr Bled, trošičku jsme se vykoupali, umyli v řece, byla ledová hrozně. Hej děcka, přestal nám fungovat vařič, chtěli jsme si udělat snídaní, je to hrozné drama. Jsme tady od jen díl a přestal nám fungovat fucking vařič. Přesně, jdeme tak 7 kilometrů kam? Vindgargorge. Teď jsme si schovali krosny a pokusíme se dostat do toho Vindgaru zadarmo a obejít tam tu kontrolu s lístkama. Takže bohužel tady mají všude ploty a nedostali bychom se sem nijak, takže jsme si museli koupit lístky. Jsme si to celé prošli, bylo to moc krásné, dlouhé a teďka máme hrozný hlad, tak si dáme pizzu a snad bude dobrá. Tak prej nemají ani jednu pizzu, jdem dál. Tu pizzu jsme si zaslouženě dali, pak nám tady malinko sprchlo a vydali jsme se na cestu zpátky do Bledu. Nás vzala úplně úžasná paní, až jsem do Bledu zase zpátky. Krásně nám to vyšlo, máme štěstí. Stále jsou hodně lidé na světě. Teďka jsme na koupališti v Bledu
Doufáme, že tohle je veřejná pláž, protože vlastně nevíme. Je to tady krásný, ukážu vám můj výhled a já tady chilluju na lehátku. Holky se převlíkají a jdem do vody. Teď jsme se vykoupali a osprchovali. Pohodička jsme čistí a krása. Nádhera. Tak už jsme se dokoupali, teďka odcházíme z tohohle krásného koupacího střediska a teďka jdeme vymýšlet zábavu dál, možná už hledat spaní, no. To super koupaliště v tom Bledu jsme nakonec zjistili, že stojí 25 € na člověka. My jsme tam byli zadarmo, nikdo nám nic neřekl, ale užili jsme si to, bylo to krásné. A teďka už si připravujeme spaní s výhledem na Bled, na jezero Bled a na jejich hrad. Je to absolutně nelegální, ale je to krásné. Večer se půjdeme projít a jsme asi na cizí zahradě, ale to je jedno. My opouštíme náš kemp, vydáváme se na noční procházku Bledem, tam povečeříme, užijeme si to ještě. Tohle to potřebujeme sníst. Toto je typicky slovinské a my si to doteď neměli. Doteď. Tak jsme se vyšlápali i na noční hrad. Teďka jsme si poseděli na pivu, bylo to krásné, bylo to příjemné. Za chvíli půjdeme spinkat. Je před námi poslední den, my už se tady balíme z našeho úžasného kempu. Dneska strávíme den tady na Bledu po klidu, zkusíme spáchat nějaké poslední brikule a... Jsme opět na naší krásné pláži s výhledem na celé jezero. Tentokrát už mám i vlastní osišku tady. Ještě dneska vymýšlíme plány, pravděpodobně půjdeme se podívat ještě na vyhlídku na celé tohle jezero. Teď se jdeme podívat na tu vyhlídku, koupání máme za sebou. Teď jsme se naobědvali, dali jsme si každý polívku, pokračujeme v cestě. Tak máme opět schované baťuhy a vyrážíme nahoru. Tak jsme opravdu tady, došli jsme úspěšně do cíle a výhled stojí za to, je to fakt krása. Máme zaslouženou pauzičku, budeme se koupat do téhle tyrkysové vody. Tak to bohužel vypadá, že koupačka v tom super luxusním hotelu nebude. Teď se budeme fucking pokoušet se tam dostat a cítím se blbě, no. Není mi to jen tak. Ajajaj. Stojí číslo 1 to, že jsme tady v tomhle areálu už tohohle hotelu. Sedíme tady s holkama. Přišli jsme po schodech se zhora, z kopce, takže to vypadá mega nápadně. Teďka ten týpek prostě chodí jen tak v oblečení. Tak jako My jsme aspoň v plavkách, ale... Tak to vypadá mega hezky prostě. Tam se chci koupat všude. Luxusní resort zadarmo. Tak jsme tady, koupíme se, pohodička. Je to tady hezký. Jsme se totálně vybublinkovali ve výřivce. Takže právě odcházíme z tohohle krásného hotelu, kde jsme byli tak 3 hoďky teďka zdarma. Je to fakt nádhera, jsme vykoupaní, čistí. O půlnoci nám jede autobus a tím to bude končit celý tento výlet, tak ještě se jdeme na nějaké fancy jídlo a uvidíme dál. Jsme se oblékli a ještě si jdeme užít noc v Bledu. Teď jsme dojedli Čínu hezky tady a my už jdeme za tou živou hudbou nahoru, kterou slyšíte. Tak jsme si užili krásné místní dechovky. Zbývají nám asi jak 2 hodiny do odjezdu. Za pár okamžiků nastoupíme do Flixbusu, až přijede.
hodně špás, teďka jdeme na policejní kontrolu na rakouských hranicích. Tak už jsme dojeli do Prahy, už jsme hotoví prostě, no. No a naše slavické dobrodružství končí, ale toto úžasné místo zůstane i s neskutečnými zážitky v našich srdcích. S holkami jsme prožili nezapomenutelné chvíle, děkujeme i vám všem, kteří jste nás skrz kameru sledovali a my se už těšíme na další společné cesty.